Mezi Pražany oblíbená doprava po městě, jejíž rozvoj byl bohužel v uplynulých letech značně opomíjen. Ahoj, jsem Daniel Kotula z realitní kanceláře Kotula a každý týden pro vás na tomto kanále připravujeme nová videa o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. Děkujeme! V dnešním videu se budeme věnovat rozvoji tramvajové sítě v Praze. Se svojí délkou 143 km patří mezi ty nejdelší tratě v Evropě. I to je určitě jeden z hlavních důvodů, proč je mezi Pražany cestování tramvají tak oblíbené. Přesto rozvoj tramvajové sítě mnoho let stagnuje a jediné koleje, které se za celou tu dlouhou dobu postavily, jsou tady u muzea a vedou odnikud? Nikam. A tak se Pražané museli spokojit s cestováním autobusem v místech, kde už dávno mohli vést koleje. Dobrou zprávou ale je, že město podle všeho opět zařadilo tramvaje mezi své priority a my se můžeme těšit na desítky kilometrů nových tras. Právě ty si v tomto videu ukážeme. Asi každý Pražan zná tuto konečnou stanici tramvaje. Byla postavena před neuvěřitelnými 75 lety a slouží jako vstupní brána do nádherného údolí Divoké Šárky. Titul konečná po ní ale již brzy převezme jiná stanice. Před pár dny totiž začala výstavba prodloužení tratě až na sídliště na Dědině. Tramvaj povede 300 metrů po Evropské, než odbočí do ulice Vlastina až na konec sídliště do ulice Drnovská. A právě tady bude nová tramvajová smyčka a vznikne tu i parkovací dům pro 290 aut. Celkem se můžeme těšit na 5 nových zastávek a hotovo by mělo být už příští rok. Dalším letošním kolejovým úspěchem je prodloužení tratě z Barrandova do Slivence. První etapa vedoucí do Holyně byla slavnostně otevřena 9. dubna a přinesla nám hned 2 nové zastávky. V příštím roce je v plánu dostavba druhé půlkilometrové etapy až do Slivence. Kromě usnadnění cestování pro obyvatele Slivence a Holyně bude trať také sloužit pro 8 000 obyvatel, kteří se nastěhují do nově budované čtvrti, která roste podél trati. Velice oceňuji, že tady město buduje slušnou infrastrukturu dříve, než se lidé nastěhují. Upřímně si ale myslím, že v tomto případě šlo o šťastnou shodu okolností a jen se to tak sešlo, protože v jiných případech město tak prozřetelně neplánuje. Bohužel. Přemístili jsme se do Modřan, kde přednedávnem začaly práce na prodloužení tramvajové trati až na sídliště Libuš. Celkem přibydou 4 nové zastávky o délce 1,7 km a hotovo má být v červnu příštího roku. Jedná se o poměrně důležitou stavbu pro obyvatele sídlišť Libuš a Kamík, protože do této doby obsluhovaly sídliště jen autobusy. To však bude brzy napraveno a tramvají číslo 17 se tak v budoucnu svezete až na jednu z nových stanic metra D. Mimochodem, pokud by vás zajímalo, jak tato nová modrá linka metra D bude vypadat a kdy se jí dočkáte, mrkněte se na video, které jsme natočili. Odkaz najdete v popisku. A další možná výstavba tramvajové sítě, ta v tuto dobu zatím není jasná. Ještě v tomto desetiletí bychom se tak měli dočkat například tramvaje na horní části Václavského náměstí, spojení mezi Dvorci a Zlíchovem přes Nový Dvorecký most, ale i tramvaje z Želivárny až do Malešic. Pokud vás zajímá, jaké stavby mají u města nejvyšší prioritu, připravili jsme pro vás jejich seznam. Najdete ho pod videem. A tím je naše dnešní video o nových tramvajových trasách v Praze u konce. A co říkáte na současný rozvoj vy? Je dostatečně rychlý? Nebo by do toho mělo město více šlápnout? A chtěli byste doplnit ještě nějaké další informace? Napište nám to dolů do komentářů. Za sebe musím dodat, že jsem rád, že se výstavba zase trošku rozhýbala. Sám tramvají cestuji mnohem radši než autobusem. Většinou je to rychlejší a hlavně pohodlnější. Občas mi ale přijde, že výstavba nových tratí neodpovídá rychlosti, jakou se rozvíjí naše město, což pak zbytečně vede k různým nepříjemnostem. Ale o tom zase příště. Na tomto kanále pro vás každý týden připravujeme nové video o životě v Praze a jak si ho co nejvíc užít. Proto budeme rádi, když budete náš kanál odebírat. A pokud se vám líbilo toto video, zkuste některé další, například o tom, jak cestovat po Praze nejrychleji. Je to taky po kolejích, ale tramvají to není. Tušíte?
Odpověď a odkaz na video najdete dole v popisku, tak se určitě mrkněte. Děkuju a těšíme se příště na viděnou.